Přátelé, dnes si ukážeme automatizaci, jakým způsobem přenášet údaje, záznamy z jednoho systému do druhého. Vysvětlím příklad, který mám zde, a pak si dáme pár dalších příkladů, kde to lze použít. To, co zde mám, tak je jeden systém Pipedrive CRM a údaje budeme přenášet do Tabidů. CRM, s tím jste se setkali, Customer Relationship Management, to znamená řízení vztahu se zákazníkem. To je systém, kde evidujete zákazníky, názvy, jména, kontaktní údaje, fakturační údaje, nabídky, které jste jim zasílali, to, na čem jste se domluvili, veškerou tu komunikaci. A Tabiru tam lze vytvořit v podstatě jakoukoliv aplikaci, ale my si to můžeme představit jako interní systém firmy, kde evidujete zase úplně něco jiného, autopark, nájmy, bezpečnost práce a další záležitosti, a to v podstatě jako nesouvisí přímo s těmi vašimi zákazníky. A z nějakého důvodu tyto systémy máte odděleny. Ať jste jeden člověk nebo firma, tak mohlo se stát, že jste začali s jedním systémem, pak jste rozšířili podnikání, přibrali jste systém druhý, protože ten původní už vám nestačil, ale část té agendy jste si nechali právě v tom jednom systému. A nebo pokud máte externí oddělení, to znamená například teda externí obchodní oddělení, že zakázky vám schání nějaký obchodník na IČO, nebo využíváte služeb call centra, tak to má svůj systém, kde zadává ty zákazníky, ale vy potřebujete, aby se to objevilo i v tom vašem systému, protože vy ty zakázky následně realizujete. A nebo si představte, že menší firmy nemají svou účetní, která je zaměstnaná a pracuje ve vašem interním systému, ale je externí a je zvyklá na svůj systém. A vy, když zadáte třeba podklady pro vytvoření faktury, tak se to přímo objeví už v tom jejím systému automatizovaně, i když ten systém je jiný. Tak pojďme teda na ten náš příklad, protože jeden obraz vydá za 1000 slov, takže tady mám Pipedrive, kde mám jednoduše seznam zákazníků, v tomto případě seznam firem, což je teda název firmy a IČO, a potřebuju, aby se to objevilo v tom jiném systému, v tom Tabidu. Takže tady takovýmto způsobem. Takže pojďme zadat příklad. Dám novou organizaci, zadám název, tak tady už mě to upozorňuje na duplicitu. Takže zadáme název firma 17 a IČO. Uložím. Takže zde firma 17 se mi zde objevila. No a já potřebuji, aby samozřejmě to objevilo zde, takže spustím automatizaci. Samozřejmě v reálu mám nastaveno, že se to dělá samo třeba každé pondělí nebo každý den, podle toho, kolik těch záznamů nových přibude. Tak hotovo. No a když dám zaktualizovat, tak zde se mi objeví firma 17. To, co já zde mám ještě přidávno, je filtr, aby se nepřenášely záznamy, kde chybí IČO, to znamená, pokud v tom úvodním systému zapomenu zadat IČO, tak se mi to nepřenese do toho systému druhého, anebo naopak, pokud je tam duplicitní záznam, to znamená, pokud to IČO už tam je, tak aby se taky nevytvářel duplicitní záznam. Protože můžete mít třeba dva obchodníky, kteří nevědí o své práci vzájemně, můžou třeba zadat něco nevědomě a vám to bude dělat nepořádek v tom systému. To je celé pro dnešní ukázku. Věřím, že vám ušetří mnoho práce, a pokud byste měli zájem o takovou automatizaci, tak pod videem naleznete formulář s ceníkem a na objednání. Mějte se fajn.